Některé formy adopce a pěstounství, kde se neustále střídají pečující osoby o dítě, znemožní vytvořit si pevnou citovou vazbu, což může mít potom zničující dopad na dospělý život člověka. Když se o děti nestará jedna vazbová osoba, ale více osob, které se střídají, výsledkem bývá tzv. Abnormální dětská promiskuita. Dítě se vrhá na každého cizího člověka a hned ho objímá a navazuje s ním vřelý vztah, jako kdyby našel novou tetu, která se o něho má starat. Snaží se z každého člověka v dosahu dostat alespoň střípek toho, co potřebuje. Ve školce obletuje všechny paní učitelky, kterým osedává klín, jako kdyby všechny byly jeho babičky. Časem se naučí vzít si z každé zrovna to nejlepší. A v dospělosti to pokračuje. Jedinec pak není například schopen trvalého vztahu s jednou partnerkou. Bojí se pověsit své neuspokojené citové potřeby na krk jen jedné jediné partnerce. Svoji nejistotu pojišťuje tím, že má kolem sebe pro jistotu hned několik dalších partnerek, aby v případě, že některá z nich vypadne ze hry, byly v záloze další. A aby vždy, když potřebuje společnost nebo pomoc, byla alespoň jedna z nich někde po ruce a měla čas. V horším případě se projeví i to, že když se jedné z partnerek přitíží nebo se stane náročnější na pozornost nebo na pomoc, například otěhotní, je vystřídána a odložena, nahrazena jinou, která nabízí více radosti a méně starostí.